Dobrý den, ahoj Jirko, já tě Ahoj. zdravím. My si dneska budeme povídat o materiálech pro dřevostavby a porovnání jednotlivých systémů dřevostaveb. A já bych tady rád přivítal Jirku Skřipského, který vlastně svoji profesní dráhu zasvětil dřevu. Představíš se divákům, posluchačům úvodem? Určitě, tak díky za představení, teda jmenuji se Jirka Skřipský a to dřevo vlastně mě provází v podstatě celý život, protože jsem se vlastně i vyučil jako truhlář a takže už vlastně od dob vlastně střední školy jsem u toho dřeva, ale postupně mi to táhlo víc k těm stavbám od toho nábytku, tak jsem potom pokračoval v té studijní dráze cestou dřevostaveb a tomu se vlastně věnuji jako do dneška a u toho oboru, ten obor sleduji někde od toho roku 2000 a ten progres vlastně v těch věcech je hodně zajímavý. Takže prostě, jak říkám, dřevo je můj život. Díky za představení. Je nesporné, že dřevostavby jsou na vzestupu. To asi jakoby si všímají jako všichni diváci. Já se na úvod zeptám, než přijdeme k těm konkrétním materiálům, obecně k dřevu. Řekni mi, Jirko, jaká je ta cesta dřeva v podstatě od nějaké fáze, kdy to dřevo roste v lese, od toho kmene až po nějaký sloupek v té stavbě, vlastně, kde už potom bydlím. Zkus mi nějak ve zkratce tu cestu tak nějak popsat nebo divákům. To je zajímavá otázka, protože když se řekne dřevo, tak každý si jako vybaví trošku něco jiného. Konkrétně, než to dřevo se dostane do podoby, kdy ho můžu zabudovat do konstrukce, tak projde v první řadě nějakou těžbou v lese. Jo, ta těžba dneska probíhá nejčastěji pomocí nějakých harvestorů, který teda vytěží z toho lesa tu kulatinu v podobě nějakých 4 nebo 5 metrových výřezů. Ta kulatina se potom transportuje na pilu. V ideálním případě zůstává ta kulatina v České republice. To je samozřejmě to, co si tady jako všichni přejeme. Bohužel se děje i to, že poměrně velká část se exportuje, ale věřme, že do budoucna maximum té dřevní hmoty, což je vlastně taky naše národní bohatství, se zpracuje tady u nás na těch místních pilách, protože těch pil tady určitě je velká zásoba. Na té pile dojde k pořezu. Nejčastěji na těch velkých pilách to je formou takzvaného agregátního pořezu. To znamená, že vlastně ten strom tam v rámci jedné linky, opravdu nebo ta kulatina v rámci jedné linky, v jednom uzlu tam dojde ke všem těm opracováním. To znamená, nejdřív se odfrézuje ta svrchní část, vytvoří se nějaký hraněný profil, který se potom vlastně rozmítne na nějaký požadovaný profil toho dřeva. To ale není všechno. To dřevo musí projít takzvanou adjustací, to znamená, že se rozstřídí podle jakostí, rozstřídí se podle kvalit. Dneska máme normy, které přesně definují vlastně ty jakostní parametry těch jednotlivých pevnostních tříd. Takže to dřevo se rozstřídí, ale ještě než ho vlastně použijeme v té konstrukci, tak ho musíme technicky vysušit. Jo? Technicky ten vlastně proces toho sušení, samozřejmě optimální varianta, tak jak se to dělalo historicky, bylo sušení přirozený, kdy se to dřevo nějakým způsobem proložilo do hrání, ale ten proces toho přirozeného sušení trvá měsíce a roky. Bohužel na to dneska není úplně prostor. Jo? Takže dneska to dřevo sušíme v sušárnách, většinou jsou to komorové sušárny. Ta komorová sušárna je vlastně velká plechová stavba, kam prostě zavezeme 100 kubíků toho řeziva a v nějakým procesu, kdy je tam teda samozřejmě vysoká teplota, řízená vlhkost vzduchu, já během, řekněme, úsmrkového dřeva během pár dnů dostanu tu vlhkost toho dřeva pod hranici, která je riziková vlastně z hlediska růstu nějakých hub a plísní, což je 18%. Takže vlastně cílem toho umělého sušení je dostat se pod těch 18%, aby vlastně nehrozilo, jo, že to dřevo potom může vlastně napadnout nějaký škůdce, ať už to je dřevokazný hmyz, dřevokazní houby a tak dále. No a takhle, řekněme, vysušený, pevnostně vytříděný hranol je připravený na to, abych ho zabudoval do té konstrukce, ale protože já potřebuju u těch konstrukcí docílit maximální možný přesnosti, tak to dřevo ještě dál zušlechťuju. Jo, to znamená, že a k tomu možná se dostaneme pak v dalších částech, protože určitě. už se nám to vlastně sortuje na ty jednotlivý sortimenty. Děkuju za odpověď. Zeptám se, jaké druhy dřeva se vůbec ve stavbách používají? Jako dřevin? No, tak tam je to dost jednoduchý, to bude docela krátký seznam, protože dneska, co se týče konstrukcí, tak v naprosté většině případů se využívá smrkový dřevo. Jo?
Je to proto, že ono to smrkový dřevo nám vlastně vyhovuje po všech stránkách. Ono má spoustu výhod, ten smrk roste rychle, známe to z lesa, prostě ty smrky jsou rovný, že jo, nemají takovou zbíhavost, to znamená, že ten průměr dole u toho vodenku a řekněme ve výšce 5-6 metrů je hodně podobný. Jo. To znamená zase pro ten pilařský pořez je to optimální varianta. Ten smrk má dobrý poměr, řekněme, pevnosti a zase objemový hmotnosti, takže to dřevo je lehký a pevný. Takže v naprosté většině případů se používá smrkový dřevo na tu samotnou konstrukci. Stavba ale dneska není jenom o konstrukcích, jsou tam nějaké další vrstvy, jako jsou například dřevěné obklady. Pokud jde o obklady fasád, tak tam zase ta přirozená trvanlivost toho dřeva musí být jakoby vyšší, protože ta fasáda je vlastně namáhaná povětrností, ať to je déšť, vítr, sluneční záření a tak dále. Takže tam už sáhneme po dřevu, který má vlastně vyšší přirozenou trvanlivost, což je v našich podmínkách je to třeba modřín. Ty modříny tady přirozeně rostly už leta, patří sem. A je určitě lepší tam použít vlastně ten lokální modřín, než šahat po nějakých jakoby exotických dřevinách, který zase musíme dovážet z větších vzdáleností. Pokud jde o nějaký další druhy dřev, určitě se dá používat borovice, která tady v našich lesích taky přirozeně roste, ale u té borovice tam těch výhod vlastně není tolik. Jo? Ona je trošku náročnější na pořez, není tak rovná, má větší suky, ale jakoby technicky, když půjdu cestou vlastně podle normy, tak ta norma dneska umožňuje použití vlastně všech jehličnatých dřevin, které tady rostou. To znamená smrk, borovice, jedle, modřín se dají vlastně do těch konstrukcí u nás jakoby použít. Hmm. Jsme v 21. století, to znamená, že to zpracování dřeva určitě obnáší spoustu jako technologických postupů a inovací. Jaké ty inovace konkrétně přispívají nějaké třeba vyšší kvalitě nebo vlastně vyšší trvanlivosti toho dřeva nebo té stavby jako takové? No, už jsem zmínil to technické sušení, což je vlastně taková určitá inovace, která přispívá ke zvýšení trvanlivosti toho dřeva. A tím se vlastně, tím, že já snížím tu vlhkost, tak vlastně zároveň snižuji riziko, že mi to dřevo může napadnout nějaký, řekněme, dřevokazný hmyz nebo houby. Jo. Takže to je vlastně tohle, bych řekl, asi je to zásadní. A potom, co se týče těch inovací, tak už je to o tom dalším zpracování toho sušeného hranulu. Jo. To znamená, já to dřevo můžu hoblovat, vytvářet z něj vlastně konstrukční hranul, můžu ho dál rozřezat na vlastně menší, řekněme, lamely, znovu je slepit, čím zase získám větší homogenitu toho dřeva, získám tím vyšší pevnost. Jo? A nebo úplně můžu to dřevo, vlastně můžu vzít tu kulatinu na dýhový loupačce, vlastně z ní naloupat dýhu a z těch dých vlastně slepit potom ten hranul, což zase získám produkt, který má opravdu jako mnohonásobně vyšší pevnost než ten vstupní materiál. Jenom tím, že vlastně zvýším tu homogenitu toho dřeva. Mm-hmm. To znamená, eliminuju různé ty vady a přirozené vlastnosti, které to dřevo má. Děkuju. Ty už jsi zmínil, že se spousta dřeva vyváží. Já se zeptám, je nějaký rozdíl mezi tím lokálním dřevem, které tady zůstane, a tím, které se doveze naopak, protože vím, že se spousta dřeva naopak zase dováží. Jaký je rozdíl třeba mezi tím lokálním a tím dovozovým dřevem? Je tam nějaký rozdíl? No tak teď se hodně, hodně často se skloňuje slovo udržitelnost, že jo? Slyšíme to opravdu ze všech stran. A ten velký rozdíl je samozřejmě v tom, že když zpracuju dřevo, který vytěžím fakt v okolí ty pily a ještě když si to povede a ta stavba je někde poblíž, tak samozřejmě ta uhlíková stopa, kterou to dřevo vyprodukuje, je minimální, když to porovnám s tím, že ještě do nedávna se sem modřín dovážel třeba ze Sibiře, jo, nebo prostě vozej se sem exotický dřeviny z celého světa, který se používají třeba na terasy. Jo. Já samozřejmě nepopírám to, že to dřevo má samozřejmě perfektní trvanlivost. Jo. Dneska se sem vozejí dřeviny, jako je například dřevina IP, což je jedna z nejkvalitnějších dřevin, nejtrvanlivějších. To je dokonce pro zajímavost dřevo, který ani neplave ve vodě. Má vlastně vyšší objemovou hmotnost než voda, takže to prostě jde ke dnu jak nějaký kámen. Jako. Ale prostě je to za mě, to jsou dřeviny, které rostou v úplně diametrálně jiných klimatických podmínkách. Jo. A já teď, když si představím, že vezmu dřevo, který je v úvozovkách zvyklý na klima deštního pralesa, já z něj udělám nějaký produkt,
a dovezu ho sem a tady se snažím ho doslova skrotit na nějaký terase, jo, kde jsou, kde ty klimatické podmínky jsou úplně jako jiný, jo, tak to kolikrát jako dělá velký problémy. Byť to dřevo na oko samozřejmě je hezký, jo, tak já jsem spíš zastánce toho, že bychom měli tak, jak to bylo historicky, jo. Naši předkové taky používali prostě to, co měli kolem sebe, ať už to je kámen, anebo to dřevo, které tam vlastně rostlo v tom místě. Jo, takže je to nějaká přirozená cesta používat prostě dřevo, které mám lokální dispozici. Děkuju. A ještě možná poslední otázka, než přijdeme k těm samotným materiálům. Jaké jsou ty nejčastější mýty versus ta realita v dopadech na životní prostředí, co se těžby dřeva týče? Už jsi zmínil právě ten fakt, že toho dřeva je dostatek, což mě třeba překvapilo, tak zkusme na to nějak ještě reagovat. Těch mýtů je celá řada a jeden z nejčastějších je, že vlastně ty lesníci, jo, nebo ty lesní hospodáři jako ničejí ty lesy tím, že jako kácejí. Ono vlastně, aby to všechno jako fungovalo a dávalo to smysl, tak každý ten les má nějakou přirozenou dobu nějaký obnovy. Jo? To znamená, že my víme, protože asi si všichni pamatujeme ze školy, co je fotosyntéza, že jo? Ty lesy fungují jako takový přirozený plíce planety, vyrábí nám ten kyslík, který my potom potřebujeme. Ale když necháme v těch lesích to dřevo moc starý, tak ono už vlastně objem toho vyprodukovaného kyslíku jakoby klesá a začne vlastně stárnout a kazit se i to dřevo. Takže stejně v určitý době je potřeba to dřevo obnovit, prostě ten les vymítit, to dřevo zpracovat a místo toho vysadit ten les novej. Takže ten opravdu hlavní mýtus je vlastně, že když se někde kácí les, tak je to špatně. Ono to špatně není. Jo? Když se ten les prostě vykácí ve správný době, správným postupem, tak je to nějaký prostě, řekněme, optimální cyklus. Jo? Takže tak. A jinak opravdu zmínili jsme už, že toho dřeva je dost, tak možná jenom doplním nějaký čísla. Teďka taky hodně ze všech stran slyším, jak tady před 2-3 lety proběhla nějaká kůrovcová kalamita. Takže vlastně už to dřevo jakoby nemáme a měli bychom jim šetřit. Jo. A chápu to, protože jedna z nejzasadnějších oblastí je prostě Vysočina a tisíce lidí kolem toho projedou po dálnici každý den. Tam to jako fakt nevypadá hezky, ale každopádně pořád ta lesnatost České republiky je někde okolo 33%. Což je nad průměrem vlastně Evropské unie a toho dřeva opravdu máme dostatek. Jsou tady země, kde to procento lesnatosti je mnohem nižší, jako je třeba Rakousko, jako je Švýcarsko. A přesto se tam vlastně staví těch dřevostaveb daleko větší procento než u nás. To znamená, opravdu je tady velký potenciál a je tady velká zásoba, aby jsme vlastně, řekněme, skokově navýšili objem zpracování nebo použití toho dřeva pro různý typy staveb. Děkuju za to. Pojďme na ty materiály, ať už jako se dostaneme k meritu věci. Když se řekne materiály do dřevostaveb, tak se vybaví spousta různých jako cizích slov a zkratek, KVH, BSH a tak dále. Poprosím tě, uděláš nám v tom pořádek, začneme třeba tím KVH, zkus nám popsat, co se jedná. Mnohdy to jsou zkratky, které jsou prostě vždycky převzaté někde ze zahraničí, konkrétně u KVH. Je to Construction Fall Holds, což je vlastně masivní konstrukční dřevo. A v podstatě to není nic jiného než sušený, hoblovaný, dřevěný hranol. Jo. Ještě ta podstata výroby, nebo proč vlastně vzniklo KVH, je, že když se na té pile zpracovává to dřevo, tak dřevo víme, že má nějaký suky, má nějaký trhliny. Jsou to vlastně přirozené vady a přirozené vlastnosti toho dřeva. A mnohdy bylo nutné, třeba když bylo v jedné třetině toho hranolu byl nějaký velký suk, tak se celý ten hranol musel vyhodit. Jo. A pak byla vyvinutá vlastně technologie takzvaného zubovitého spoje. To znamená dneska, a to je právě podstata výroby toho KVH, dneska na té lince, kde teda se skenuje vlastně ze všech stran jakoby povrch toho dřeva, ten skener je schopný odhalit ty vady, které už nejsou přípustné tou normou. A když tu vadu vlastně tam vidí, tak ji označí a pila vlastně nám tu vadu vyřízne a v tom místě toho řezu se vlastně do toho dřeva do obou stran vyfrézuje takzvaný zubovitý spoj. Nanese se lepidlo a zalisuje se to zpátky. Takže tímhle způsobem já si vlastně velmi zásadním způsobem jako zvýším jakoby výtěžnost z toho dřeva. Takže já už nevyhazuju celý hranol, ale opravdu vyhodím jenom to jedno místo, kde je ta vada. A když říkám vyhodím, tak já ho vlastně jenom pošlu někam do odpadu, který rozštěpkuju a s tou štěpkou si zase můžu zatopit v sušárně. Jo? Takže je to vlastně takový uzavřený
cyklus jako z hlediska energie, z hlediska odpadu. Zároveň to KVH je, teda ty hranuly KVH jsou technicky vysušený, suší se běžně na nějaký, na úroveň nějakých 15%. Ty hranuly jsou ohoblované ze všech čtyřech stran a mají sražené hrany. To už je zase z hlediska toho, aby se s tím dřevem prostě dobře pracovalo. Mm-hmm. Za mě dneska, a pamatuju si opravdu doby, kdy to KVHčko byl ještě relativně neznámý termín a bralo se to jako něco luxusního. Já jsem rád, že už se z toho stává takový jako běžný standard a to KVHčko postupně, a vím, že tenhle trend bude pokračovat, vlastně z těch určitých typů konstrukcí vlastně vytlačuje to mokrý, řezaný, nedej bože, chemicky impregnovaný vlastně řezivo. Jo. Zejména teda u těch konstrukcí dřevostaveb. Jo. Protože já s tím hoblovaným hranolem, vím si, že u toho KVHčka mám toleranci na rozměru maximálně 0,5 až 1 mm. Jo. To znamená, že já fakt, když z toho KVHčka skládám nějaký dřevěný rám, tak v těch spojích to je potom velice přesný. Jo. A když já to potom oplášťu nějakou deskou, tak mám vlastně jistotu, ta deska mě dolehne prostě po celým bodu toho rámu a když ji přisponku, tak to má ty požadované vlastnosti, které já chci. Jo, takže dneska to KVHčko, a další výhoda je, že dneska běžně se KVHčko vyrábí v 13-metrových dílkách. Jo. To znamená i pro použití nějakých dlouhých dřevěných prvků, jako jsou nějaký dlouhý krokve, nějaký vaznice, tak už nejsem omezený dílkově. Protože dneska v tom rozměru třeba, nevím, 14x24 sehnat 12-metrový trám, který je zrovnej, tak prostě samozřejmě to je to problém. Jo? Rozumím. No. Příbuzný slovo KVHčku je pro mě BSH, taková jako parta dvou slov. Jako, co je to BSH, nebo jak se liší BSH od KVH? Ano, KVH, BSH, velmi často je to spolu komunikovaný a hodně těch výrobců, který vyrábí KVH, tak zároveň dělají takzvaný BSH. Kdybych to měl počeštit, ten výraz, tak je to vlastně lepené lamelové dřevo z německých zkratky Brett Sicht Holz. A je to vlastně, jsme na té stupnici zušlechtění toho dřeva, jsme zase vlastně o stupeň vejš, kdy já to dřevo nejenom teda vymanipuluju ty vady a udělám to délkový nastavení, ale zároveň, a používají se na to 4 cm tlustý lamely, jo, nebo trámky, nebo fošny, a zároveň ty fošny vlastně nalepím na sebe až do velikosti toho požadovaného profilu. Tím pádem získám už relativně homogenní profil, který potom už se mi dál nekroutí, nepraská, nevznikají tam žádný výsušný trhliny, a když chci opravdu dosáhnout vysoce pohledové konstrukce, tak bych měl jít minimálně tou cestou toho BSH. Jo? To znamená, že když mluvím o tom, že to dřevo je homogenní, tak to znamená, že já tam nemám ty zásadní vady, ale zároveň, to jsme ještě nezmínili, když vycházím z podstaty růstu toho stromu, tak ten, že jo, ten strom má nějaký vlákna, má nějakou skladbu, a každý strom, to si možná někdy všimni v lese, roste mírně vlastně točitě. Ono to je pro něj staticky optimální, aby měl pevnost, aby odolával větru. Jo? Jenže já, když vlastně do toho stromu říznu, vyřežu z něj ty jednotlivé hranuly a nechám ten hranol vlastně v kuse, tak on se vrací do toho přirozeného tvaru. Když právě měním tu vlhkost, to znamená vysouším ho, tak má tendenci se vlastně kroutit. Jo, to je to přirozená věc, jako nemá smysl o tom moc spekulovat, prostě to tak je, ale já s tím musím počítat. Ale já, když z toho dřeva udělám pouze 4 cm lamely, ty vlastně vysuším, to znamená, že ty rozměrové změny při tom sušení už tam všechny proběhnou. Já až potom následně to hoblu a slepím, tak takovýhle lepený hranol už mě nic nedělá. To znamená, on opravdu zůstane v těch rozměrech, v jakých já ho vyrobím nebo jaký ho pořídím. Jo, to znamená, fakt, když si z toho udělám nějakou pěknou pergolu, tak mám jistotu, že už mě nebude praskat dál a tak dále. Jo, takže BSH určitě pro takový ty hezký pohledový věci by mělo být minimum. Čiže BSH, hezký pohledový věci, KVH je vlastně spíš... KVH je prostě do konstrukce. Konstrukce, jasně. Co CLT nebo... To jsme, CLT jsme opět, zůstáváme v oblasti vlastně těch lepených konstrukcí. Je to v podstatě podobný princip, ale CLT není vlastně tyčový prvek, ale je to plošný prvek. Takže vlastně dá se říct něco jako BSH na plocho. Zase vychází to asi z nějaký takový určitý potřeby. Jednak dělat stále staticky namáhanější dřevostavby,
To znamená, ty dřevostavby se dneska dostávají do vyšší podlažnosti, jsou i ze strany architektů požadavky na větší, řekněme, otevřenost dispozic a proto to CLTčko vlastně bylo vyvinutý, dá se říct. Je to vlastně masivní dřevěný panel, který vlastně sestává vždycky z lichýho počtu jednotlivých vrstev, které jsou mezi sebou vlastně prolepený a to potom je ohoblovaný, obroušený do finální tloušky. To CLTčko si můžeme představit jako obrovskou dřevěnou desku, kterou já vlastně vezmu na speciálních CNC strojích, které jsou řízený počítačem, do nich vyřežu otvory pro okna, pro dveře a tak dále. Různý, řekněme, vrtání pro zásuvky, pro elektroinstalace. A tenhle ten vlastně dřevěný opracovaný element je pro mě základ pro stavbu toho domu. Takže já vlastně tady z těch opracovaných elementů si vlastně sestavím nosnou konstrukci toho domu. My z tohohle CLTčka v současné době taky hodně stavíme, ale snažíme se tomu dávat ještě jakoby další přidanou hodnotu. To znamená, no tu stavbu nevozíme jenom to holý CLTčko, jenom ty dřevěný panely opracovaný, ale rovnou na té dílně na ně vlastně dáme další vrstvy. Jo, to znamená, dneska asi přirozeně chápem, že z hlediska nějaký tepelné techniky a požadavků na energie mně nestačí jenom těch 10 cm toho dřeva, ale potřebuji tam dát nějakou teplnou izolaci. Jsou místnosti, kde nemůžu mít dřevěný povrch, tak si tam dám třeba obklad ze sádrovláknitých desek a tak dále, případně rošt pro dřevěnou fasádu. A tohle všechno my na ten panel vlastně navěšíme už na ty dílně, kde nám s tím pomáhají ty stroje. Máme tam ty portálové centra, které nám tam nastřílejí ty desky a tak dále. A my fakt už tady ty kompletizované dílce použijeme na to, že z toho poskládáme ten dům a během jednoho, dvou dnů máme vlastně hrubou stavbu kompletně hotovou. To znamená, to vlastně pod tou střechou v té fabrice vlastně připravíte a pak se to vlastně řádově zabarvuje. Přesně tak. Dá se říct, že to CLTčko patří do velkých staveb? Dá se to tak říct, protože to CLTčko má, řekněme, když porovnám třeba statické parametry s klasickou rámovou konstrukcí, to vysvětlím, až se budeme bavit o těch konstrukčních systémech, tak to CLTčko má jako obrovský, jako řekněme, potenciál. Jo. Dneska je běžný ve světě, že se dělají fakt stavby, které mají 8, 10, 12 podlaží, kde právě hlavní nosný systém je to z těch CLT panelů a pořád to můžeme vlastně stavět jakoby dál. Jo? Takže ten potenciál toho CLT je právě u velkých staveb. Neznamená to ale, že pro ty rodinný domy to CLTčko není vhodný. Jo? Dá se to použít, nebo architekti to používají třeba tam, kde máme ty moderní rodinný domy, kde mám třeba překonzolovanou část horního patra přes spodní patro, až do velikosti třeba 1, 2 nebo 3 metrů, kde vlastně já to CLTčko si použiju jako stropní panel a tím, jak je vlastně má statickou únosnost v obou směrech, tak já si fakt můžu překonzolovat část celého baráku a vlastně na tom vystavit jakoby další patro. Takže spíš je to materiál, se kterým se dá hodně pracovat, hodně jako otevřeně. Děkuju. Další, který mi napadá, tak je OSB. OSB desku asi každý z nás jako řešil, kupoval. Co je OSB? Pojďme to vysvětlit. Tak s OSBčkem se dostáváme do skupiny takzvaných aglomerovaných materiálů. To znamená, že já vlastně tu dřevní hmotu rozmělním až na nějakou strukturu. Konkrétně u OSBčka je to podoba nějakých, řekněme, štěpek. Správný název je štěpky, někdo říká tříska, jsou takové štěpky, který mají velikost od třeba 3 do 12, 15 cm. A znova je zase slepím. Jo, je tam poměrně velké množství lepidla. Nicméně ta OSB deska má několik výhod. Výhodou je, že si takovýmhle způsobem zpracuju i relativně podřadný dřevo, který jinak by skončilo jako palivo třeba. Jo, to znamená dřevo, který má malý průměry, který je hodně pokroucený. Dneska je poměrně velký trend a většina těch největších výrobců na to přechází používat i recyklát. Jo. To znamená, že třeba určitý procento štěpek v té OSB desce pocházejí z nějakých, řekněme, dřeva, který už bylo v nějakých stavbách. Jo. To znamená ze starých krovů, kde se zase z toho udělá štěpka, což je zase z hlediska té cirkulární ekonomiky, že vlastně já použiju materiál, který už mě 50 let někde sloužil, tak je vlastně skvělý. Jo. OSB deska je dneska z OSB desky a taky pamatuju si doby, kdy to byl relativně nový materiál. Tak se z toho stal naprosto komoditní záležitost.
nikdo o tom materiálu moc neuvažuje. Prostě když potřebuji opláštit velkou plochu materiálu na bázi dřeva, tak ve většině případů tam končí jako OSB deska. Jo. Takže je to opravdu univerzální deska na bázi dřeva, dá se říct. Je to tak, děkuju. Ale ještě doplním teda, setkávám se s názory, nebo je určitá zákaznická vrstva, který vlastně vadí, že je tam jako velké množství lepidla. Je to pravda, nicméně dneska jsou opravdu hodně přísné normy na takzvané emise formaldehydu. Jo? A opravdu ty nejmodernější OSB desky jsou takzvané ve třídě E0. To znamená, že opravdu tady ty normy splňují jako s obrovskou rezervou. Takže asi není potřeba se jako něčeho bát. Díky za informaci k tomu, těm OSB deskám. Zeptám se, ty jsou asi známé každému, zeptám se na termín, který si myslím, že nebude moc jako známý každému, a sice MHM. Co je MHM? Nebo MHM-ko? To se nám vlastně hezky propojují ty dvě témata, které jsou poslední dvě zmíněny. To znamená CLT a OSB. Já už jsem u toho OSBčka zmínil, že jsou lidi, kterým vadí to lepidlo. A to je přesně důvod vzniku MHM-ka, což je vlastně zase masivní dřevěný panel pro konstrukce dřevostave, podobně jako CLT, ale vyrábí se vlastně bezlepidlovou technologií. To znamená, já získám masivní dřevěný panel, ze kterého úplně stejně jak u CLT si vytvořím vlastně konstrukci toho domu, ale při jeho výrobě nepoužiju vůbec žádný lepidlo. Jo, to znamená, zase tam mám vrstvy prken, ale nespojuji je lepením, ale spojím je vlastně tím, že jsou prostřílený hliníkovýma řebíkama. Jo, nedělá se to samozřejmě ručně, je na to taková výrobní linka, kde mi vlastně nějaká automatizovaná lišta skládá ty prkna vedle sebe a každá druhá vrstva je vlastně prostřílená, doslova prostřílená těma řebíkama. Je to v porovnání s CLT panelem takový, řekněme, víc hrubý stavební produkt. Nedělá se v pohledové kvalitě, ale výhodou zase je, že si zpracujeme klidně i boční řezivo nižší kvality a získáme relativně hodnotný prostě nosný stěnový element. Možná ještě zpátky se vrátím k tomu CLTčku, protože jsme nezmínili důležitou věc. Ten CLT panel se právě nechá udělat i v takzvané pohledové kvalitě. To znamená, tam je další výhoda, která se využívá nejenom u těch velkých staveb, ale i u těch rodinných domků. Je vlastně já si ten panel, když si řekněme zvolím tu pohledovou kvalitu, která je o něco dražší, ale jsou to jako jednotky procent, tak vlastně nepotřebuju další obklad, ale mám tam v rámci toho interiéru vlastně pohledovou dřevěnou stěnu, jak kdybych tam prostě měl kus nábytku, což se poslední dobou hodně využívá a působí to v tom interiéru opravdu jako velice, velice hezky. Takže vlastně MHM a CLT patří do stejné skupiny výrobků s tím, že CLTčko je lepený a MHMko je spojovaný mechanicky. Jinak vlastně princip použití těch produktů je v podstatě úplně identický. Děkuju. A ještě bych se zeptal na poslední termín, a to je dřevovlákno. Dneska je jako velký téma izolace. Co je vlastně dřevovlákno? Je to jedna z těch jakoby pokrokovějších technologií? Je to z novinek? Jak bys to popsal? Dřevovlákno, když se řekne takhle, tak zastřešuje opravdu velice širokou škálu výrobků. Od nějakých konstrukčních desek až po vlastně izolace, až po tepelné izolace. To je asi nejobsáhlejší skupina výrobků. A dřevovláknitý izolace spočívá vlastně v tom, že já to dřevo rozmělním na opravdu jednotlivý dřevní vlákna. Je to rozmělnění probíhá vlastně mechanicko-chemickou cestou, kdy fakt dostanou opravdu ty jednotlivý jako dřevní vlákna a zase nějakým pryskyřičným pojivem je spojím do podoby desky. Já tam samozřejmě dostanu daleko větší množství vzduchu, to znamená výrazně snížím objemovou hmotnost, když to podám s tím dřevem. A ještě to si pamatujeme ze školy, čím nižší objemová hmotnost, větší množství vzduchu, tak tím líp mi to vlastně izoluje. Jo? Pro nás, protože my dneska do našich konstrukcí používáme téměř výhradně dřevovláknitý izolace a má to celou vlastně řadu výhod. Jednak se nám strašně líbí, mě osobně teda, jo, že když dáváme na trh výrobek, o kterým říkáme, že je to dřevostavba, tak se mně líbí, že v té naší skladbě je fakt 96% dřeva. Jo, a pomáhají nám v tom i ty dřevovláknitý izolace. Zase jsme zpátky u toho dřeva, dáváme tam dřevo, protože tam prostě má být. Ale není to jenom o tomhletom přesvědčení. Ta dřevovláknitá izolace má obrovskou výhodu v tom, když ji porovnám
řekněme, se skelnovatou nebo, nedej bože, s polystyrenem, který bohužel pořád se ještě jako někde používá, i když už ne tolik, tak ta dřevovláknitá izolace má daleko vyšší hodnotu takzvaného měrného tepla nebo měrné tepelné kapacity. To je parametr, který je důležitý v létě, kdy vlastně hodnota tohle parametru určuje, jak moc se mi ten dům může vlastně přehřívat. Když jsou opravdu takový ty parní letní měsíce a venku máme prostě 35 ve stínu, tak vlastně čím vyšší je hodnota toho měrného tepla, tak tím líp mi ta stěna izoluje nejenom vůči chladu v zimě, ale právě vůči tomu horku. Jo? A říká mi vlastně, že se mi ten interiér o to vlastně ohře až za, jakoby za delší dobu. Jo, takže dřevovlákno má i tuhle obrovskou výhodu proti těm běžným izolantům. Děkuju. Zapomněl jsem na něco z těch jako základních termínů? Těch, řekněme, výrobků na bázi dřeva je celá řada. Mohli bychom pokračovat třeba dřevotřískovýma deskama, ale to už se dostáváme spíš do oblasti nábytkový výroby, takže já si myslím, že to hlavní zaznělo. Super. Pojďme na ty konstrukční systémy, které se tím můžu poprosit a uděláš nám zase v tom nějaký pořádek, vlastně jaký jsou ty základní a pojďme jeden po druhém pěkně probrat a projít ty výhody a nevýhody. Pokusím se o to. Takže konstrukční systémy dřevostaveb. Jejich, dá se říct, celá řada. Přemýšlím, jak začít, aby v tom byl trošku pořádek. Možná začnu historicky, protože dřevostavby jako nebo konstrukce domy na bázi dřeva se na našem území stavily už opravdu před stovkama let. Je to tady něco, co je tady dlouho, jsou to tradiční věci a nejčastěji se stavily v podobě takzvaných roubených staveb. Mnohdy se nám ty roubenky dochovaly fakt jako stovky let až do současnosti a pořád ještě slouží svým účelu. Dneska pořád ty roubené stavby děláme, ale trošku jako moderní technologií. To znamená tam, kde se dřív používaly opravdu masivní, řekněme, řezaný nebo hrubě tesaný trámy, tak dneska už používáme právě to BSH, který si ještě vlastně pomocí speciálních fréz upravíme do podoby vlastně pera a drážky, že nám to vlastně zacvakne se pěkně do sebe. Můžu si to tam pěkně vyizolovat, aby to bylo vzduchotěsný a tak dále. A má to obrovskou výhodu použití tohoto sušeného dřeva, sice, že není tam nutná žádná technologická přestávka, jo? Protože když budeme dělat roubenku takovou tou tradiční technologií, že vezmeme fakt jako mokrý trámy, ze kterých to jakoby tu stavbu uděláme, tak vlastně je tam tím, že jsou vlastně vodorovně na sobě, tak je tam velká míra vlastně sednutí té stavby. Takže běžný postup byl, že se třeba ta stavba nechala přes zimu, aby si to všechno posedalo na sebe, aby ta stavba takzvaně vymrzla, aby tam nebyly už potom nějaký tvarový deformace. Když šáhneme potom sušeným hoblovaným dřevu, tak tenhle proces vlastně můžeme přeskočit. Jo, normálně to postavíme a můžeme tam v podstatě hned bydlet, protože už to je, jak jsme si řekli, už to je vlastně technicky vysušené. Takže to je takový, řekněme, tradiční způsob. Těch roubenek se dneska nedělá velké množství, dělají se hlavně regionálně tam, kde to navazuje na nějakou historickou tradici, to znamená horské oblasti, podhůří a tak dále. Systém, který dneska je nejvíc rozšířený, jsou takzvané rámové konstrukce, rámové dřevostavby nebo chcete-li sloupkové dřevostavby, každý tomu říká nějak jinak. Což můžeme říct, že to v podstatě u nás taky historicky navazuje na stavby hrázděný, které se dělaly taky z tyčových prvků, ale potom se dál ještě vyzdívaly. Ale vlastně princip toho systému vzniknul ve Spojených státech amerických, kde opravdu dosáhl až neuvěřitelný míry efektivity optimalizace, kde opravdu i dneska je běžný, že ze třech různých profilů oni tam postaví fakt jako čtyřpodlažní domy a dělá se to v celých státech prostě úplně stejně. Sem se dostal spíš už jenom ten princip. Je tady spousta různých, řekněme, variací na ty sloupkové konstrukce, ale ta podstata vždycky spočívá v tom, že mám z KVH hranulu udělaný dřevěný rám, ten jednostranně nebo oboustranně opláštím nějakou deskou, dovnitř dám izolaci, další izolaci přidám ještě ven. A tohle mi vlastně tvoří tu obvodovou stěnu. A teďka ty variace, o kterých mluvím, jsou, že někdo dává dovnitř parozábranu, to jsou takzvané difuzně uzavřené konstrukce, někdo tam dá jenom OSB desku a nechá vlastně prodyšnou fasádu, to jsou takzvané difuzně otevřené konstrukce. Takže to jsou takový dvě varianty. Myslím, že dneska každý výrobce má trošku jinou škálu rozměrovou těch sloupků, jiný druhy izolantů, takže těch variant je opravdu celá řada. Pro
bych řekl, nezasvěceného zákazníka může být občas těžký se v tom zorientovat, proto bych doporučoval řídit se tím, že firma, která vyrábí tyhle panely, by měla mít požadovanou certifikaci, a nejenom požadovanou, a dneska jsou i dobrovolné certifikáty, jako třeba dokument národní kvality, který vlastně dělá asociace dodavatelů montovaných domů, což je vlastně taková záruka, že ta firma to dělá správně, dá se říct. Dneska ta rámová dřevostavba se dá dělat dvojím způsobem, buď se dá montovat přímo na stavbě, to znamená, že ta firma si na to staveniště doveze fakt ty hranoly jednotlivých balíků, doveze si tam paletu desek, doveze si tam nějaký palety prostě s izolací a skládá to až na té stavbě. Jako Lego. Jako, dejme tomu, je to příliš lidské. něco jako Lego, ale oni to tam jako vytvářejí tu konstrukci, jo? Mají samozřejmě nějakou měli mít projektovou dokumentaci, ale myslím si, že asi ta správnější cesta je i z hlediska dosažení nějaké jako požadované přesnosti těch věcí a nějaké kvality, když se tohleto všechno, co oni dělají v, řekněme, krutých podmínkách té stavby, odnese na tu dílnu, jo? My to tam vlastně svěříme strojům a na nějakých jako polorobotických linkách si tam vlastně ty jednotlivé elementy vytvoříme a na tu stavbu už vezeme vlastně hotový ty panely. A tam vlastně jenom pospojujeme dohromady, jak jsem o tom mluvil u toho CLTčka. Jo, jednak neuvěřitelným způsobem zkrátíme ten rizikový čas na té stavbě, kdy fakt nám tam prší prostě za krk a není to tam jako moc příjemný. A druhá, tím, že to fakt děláme na těch automatických linkách, tak ta jako dosažená přesnost je prostě maximální. Jo, ale pořád podstata toho systému je stejná. Nějaký sloupky, izolace, opláštění a tak dále. No a ta třetí skupina hlavní je právě to už zmiňované CLTčko, kdy já vlastně opouštím tu podstatu té dutý konstrukce, ale vlastně tu nosnou konstrukci mám naprosto masivní. Je to opravdu masivní dřevěná deska. Veškerou izolaci mám směrem ven, což je taky jako principiální výhoda v tom, že tu nosnou dřevěnou konstrukci mám prostě, jak kdybych ji měl v obýváku, mám ji chráněnou vůči změnám teploty, změnám vlhkosti a tak dále. A z toho vlastně mám vytvořenou celou tu stavbu. Včetně, řekněme, stropů, včetně nějakých střešních elementů, včetně nějakých balkónů a tak dále. Takže vlastně celou tu nosnou konstrukci mám vytvořenou z toho celé té panelu. Dneska pořád ještě dominují ty sloupkové stavby, ale nejvíc narůstá objem vlastně v těch CLT stavbách. Je to hezky vidět na tom, že jenom za posledních 5 let vzrostla celoevropský kapacita výroby CLT panelů o 1 000 000 kubíků. Jo, prostě 1 000 000 kubíků, to je jako neskutečné množství. A je to přesně tou poptávkou nejen z hlediska těch rodinných domů, ale vlastně i z hlediska těch velkých staveb. Jo, více podlažní budovy, administrativní budovy, tam všude je vlastně prostor pro používání těch CLT panelů. Takže za mě tohle je prostě budoucnost. Děkuji za to shrnutí. Já se tě zeptám, já jsem takový staromilec a mám rád takový ty srubový stavby, prostě izolovaný od civilizace. Jak to je se srubama? No, řekněme, je to asi věc názoru. Za mě je to bydlení pro nadšence. Určitě má to svoje specifika, protože ten srub tam vlastně nemůžeme jít cestou nějakého lepení, že jo, prostě to je fakt jako taková ta surová konstrukce a zkrátka dobře ten srub, pokud zvolíš renomovanou firmu, tak proč ne, ale prostě je to, za mě srub není ani tak o tom konstrukčním systému, jako o nějakým způsobu života. Jasně. Takže pokud jsi dobrodruh, tak určitě doporučuji srub. Díky za krásný shrnutí. Já bych možná závěrem ještě měl 2 otázky. První je, kdybys měl popsat takové ty nejnovější inovace asi v oblasti těch materiálů, jaké by to byly? Co by si zmínil, že tak jako bylo zásadnějšího rázu? Tady mě napadá určitě víc věcí. Jedna z nich je, která ne, že by už dneska nás nějak pálila, ale bude do budoucna strašně, strašně aktuální, a to je použití vlastně i jiných než jehličnatých dřevin ve stavbách. Jo? Protože ta surovinová skladba se nám mění a měnit se bude. Když se kouknu dneska na statistiky, tak smrk po dlouhé době přestal být dominantní z hlediska jakoby nový výsadby. Jo? Takže už se sází vlastně většina jiných dřevin, je tam hodně listnatých dřevin.
A my se budeme muset v rámci těch inovačních programů zabývat tím, co budeme dělat třeba s tím bukem, který ho teďka sázíme velké množství. Jo? Co budeme dělat s dalšíma druhama dřevin, i třeba rychle rostoucích, jak zpracovat olši, jak zpracovat břízu v těch konstrukcích, protože nebude to lesní hospodářství stát pouze a jenom na smrku do budoucna. Tak tohle je za mě určitě velká výzva, kam by ty inovační programy měly směřovat, aby z toho, ono teď na to je relativně čas, protože to nás začne pálit třeba za 20 a víc let. Ale o to více potřeba se tím zabývat, aby jsme si to mohli připravit a pak z toho výzkumu začaly padat už konkrétní výsledky. Jsme trošku vykouf tu poslední otázku, teď měl to odpovědi, nicméně kam za tebe jdou ty trendy v těch materiálech, jakoby, kde je ta budoucnost? Asi ty jsi to trošku zmínil už teďka to odpovědí. Ty trendy možná, tak samozřejmě tohle je jako něco, co nás, jako říkám, jednou nás to určitě jako doběhne a je potřeba se tím zabývat. Nicméně, co se týče aktuálních trendů, tak já už jsem to trošku nakousil. To je v tom, že ta výroba se prostě, nebo to zpracování se bude stěhovat daleko víc a rychlejc z těch staveb prostě na ty dílny. Jo. To znamená, ty trendy jsou automatizace výroby, je to robotizace, je to využívání 3D projektování, jo, kdy už dneska my pro každou stavbu si vytváříme fakt naprosto detailní podrobný 3D model, kdy vlastně v tom počítači vzniká detailní digitální dvojče té stavby, kterou potom řešíme. A ten trend je v tom, všechny ty profese zakomponovat vlastně do tohohle z toho, to je takzvané to BIM projektování. Takže tohle je určitě obrovský trend. A když už bych se měl podívat dál, tak ten dlouhodobější trend je v tom, že už nebudu na dílně prefabrikovat jenom ty panely, ale celý prostorový jednotky. Jo, to znamená, že já si vybavím koupelny, já si vybavím prostě kuchyň, kuchyňskou linkou a jenom to odvezu na tu stavbu, abych fakt tu montáž nejenom hrubý stavby, ale vlastně stavby na klíč zase zkrátil o x levelů a vlastně fakt v rámci dnů tam měl naprosto hotovou stavbu. Jo? A těch výhod, to už jsme zmínili. Je to prostě krom té rychlosti to, že já prostě na té dílně to udělám v daleko vyšší kvalitě. Takže to je za mě jednoznačný trend, je postupně rostoucí prefabrikace výroby. Pojďme si představit, že když vlastně potom i ty podlahy řeším na dílně, i tu sanitu, i ty tlažbu a tak dál, takže se dostávám i nějakou jinou cenu, než když to nakoupíš kamion. Je to tak, přesně tak. Jo, takže za mě tím hlavním, tou hlavní naší motivací je tady tím způsobem ne prostě dělat high-tech konstrukce, ale prostě dělat dostupný bydlení pro úplně normální obyčejní lidi. Hmm. Mám si krásná tečka. Díky za to příjemné povídání dneska a na to, že jsem dorazil. Díky za pozvání, bylo to moc fajn.